H2O stačí přidat vodu. Vílí magie. Nevím, jak vy, ale já mám hlad. Pod vodou to bylo fantastický. Je fajn mít s sebou někoho, kdo to ocení. Díky. Co tě zdrželo? Zrovna se rozhoduje, jestli se máme jít na obědvat bez tebe. Někteří z nás nemůžou trénovat celý dny ve vodě. Já si musím vydělávat. Jen vtipkuje. Dobrý lím je natekla voda. A dostala se mi do nosu. Vážně? No, stát se to mohlo. Přestaň si mě dobírat. Dost. Už je nejvyšší čas se jít najíst. Rozhodně. Jo, jdeme. My lidi bez ocasu budeme potřebovat delší přestávku. Pohodě. Vážně? Nevím jak ty, ale já určitě. Tak. Jsme se museli odtrhnout od ostatních. V poslední době tě vůbec nemám jen pro sebe. Pořád se okolo vás motá. Will? Chová se, jako kdyby byl jednou z vás. Rád s náma plave, co je na tom špatného? Je to přece vaše tajemství. Myslíš, že mu můžete věřit? Nemá to nic společného s faktem, že je lepší potápěč? Co? Já vím, chápu, měl jsi špatný brejle. No tak, Zejne, klídek. Nemusíš se všemi soutěžit. Will je v pohodě. Jen mu dej šanci. Tak to byla paráda. To byla. Lidičky? Pořád jsme se tak starali o vodu, že jsme ani nezjistili, co se děje s tímhle kamenem. Ten kámen nás neohrožuje. Jo, ale rozzářil se v úplně stejný okamžik, kdy se objevil vodní tvor. Jsou propojení? Možná. Možná nám ten kámen napoví, o co jde. Třeba jo. Sophie? Jistě, nezapomínám trénovat, ale mám zrovna něco rozdělanýho. Přijdu brzy. Jak brzy? Ville! Problém? Mohl by být šampion. Mohl si vydělat peníze, ale netrénuje ani z poloviny tak, jak by měl. A když mu najdu sponzora, vykašle se na ní. Možná není tak soutěživej. Ale býval. Ville je dobrý v potápění. Měla jsem sponzora, který už vytahoval šekovou knížku, ale Ville se rozhodl, že je příliš unavený, aby na někoho dělal dojem. Vůbec to nechápe, snažím se mu jen pomáhat. Možná se dohodneme. Rád bych tu s vámi zůstal a objevoval tajemství kamene, ale píše mi Sofie. Oh.
Domluvila mi schůzku s dalším sponzorem. Musím tam jít. Tak rychle? To je celá, Sophie. Klidně tu zůstaňte. Díky za pomoc. Pro vás cokoliv. Pro vás cokoliv. Je tak vtipnej. Dobře, možná to nebylo tak moc vtipný, ale on je milej. Tak se do toho dáme. On je můj sponzor? Nabízí týdenní příspěvek, vstup do soutěží, nové vybavení a ty se můžeš soustředit na potápění a vyhrávat. Řekla jsi mu všechno? Ano. Neboj, nemusíme být nejlepší kámoši. Já dám peníze, ty vyhraješ. Taková je dohoda. Nepotápím se, jen abych vyhrál. Líbí se mi být pod vodou. Vážně? A když miluje být pod vodou, tím spíš bude dobré. Je rozdíl mezi tím být dobrý a vyhrávat. Potřebuju vědět, že dokáže zvítězit. Ukáže ti to. Můžem jít na moře. Nebo ne? Určitě. To doufám. Dobrá. Já zajistím loď. Skvělý. Jdem. Dejte. Máš to vybavení na potápění? Jasně. Pro tebe? Ne. Tamhle ten delfín potřebuje lekci. Je hrozně tvrdý. Co to děláte? Clio si myslí, že ten kámen něco ukrývá. Je jediný způsob, jak to zjistit. Ale nejde to. Není na něm ani škrábnutí. Je z měsíčního jezírka. Co kdybych na něj vyzkoušela svoji moc? Jo, to by šlo. Přestaň, přestaň! Něco tam je. Co je to? Na každých 10 metrech je značka. Když ji odtrhne, budem vědět, jak je hluboko. Nepřipadá mi to složitý. Je to velmi nebezpečný. Ne, z místa, kde stojím. Snižuje si srdeční frekvenci. Před každým potopením se musí důkladně připravit. Vždyť jen nabereš dech a skočíš. Připraven? Pro začátek dobrý. To je všechno? Jen pro zahřátí. Jaký zahřátí? Skočíš a potopíš se, co bych taky zvládl. Je snadný o tom mluvit. Sadím se, že to zvládnu. Jen plaveš dolů podél lana. Jo, tak nějak. Ale může to být nebezpečné. Musíš snížit tepovou frekvenci a dostat pod kontrolu svůj dech ještě předtím, než budeš myslet...
Nemůžeme ho nechat potápět. Tam příliš dlouho. Je ve 20 metrech, to je dobrý. Není ve 20 metrech, je ve 40? Cože? V pořádku. Podej mi ruku. Pojď. Nebyl jsi tak hluboko. Značky mluví jasně, nebo mě chceš nazvat lhářem? Možná bych mohl sponzorovat sám sebe. Byl bych dobrý. Potápět se do takové hloubky nejde jen tak. Jak komu, příteli? Chceš vidět mě? Vile! Tak sleduj, 60 metrů. Až později, nejdřív se musíš připravit. Ne, hned teď. Chceš vidět, co dostaneš za svoje peníze? Tak sleduj. Nemůžeš se potopit, nejdřív se rozehřej. Vile! Není připravený. Už by tam měl být. To je 60 metrů, zvládl to! Nejspíš. Chtěl jsi vědět, jestli je soutěživý. Tohle je soutěživost. Kde je? Nějakou dobu trvá, než vyplave nahoru, ne? To
tak dlouho ne. Už to měl být, musíš se pro něj potopit. Já se nedostanu tak hluboko. Už bude na cestě nahoru. Můžeš se dostat do 40 jako předtím. Kameny a mýty? Jasně. Podíváme se, co o tom zjistíme. Nic nenajdeš. Jak to víš? Je to krystal jako můj. Odkud ho máš? Byl na dně jezírka, kde jsem se stala mořskou panou. Nosím ho pořád. No ne. Je naprosto stejný. Ale z úplně jiného konce planety. Nikde ho nevidím. Co to děláš? Co myslíš? To je Zane. Chce mi vynadat, že nejsem v práci. Neber to. Radši jo. Stejně už je dost naštvaný. Haló? Co říkáš? Zpomal, nerozumím ti. Cože? Kde jsi? Takže ten tvůj krystal je ze dna jezírka v Irsku. A tenhle je z vnitřku kamene z našeho měsíčního jezírka. Jo. Jsou naprosto identický. Jsou nádherný. Ale jaký mají význam? Jsou z opačných konců světa, ale jsou spojený. Jako my. Spojený kouzly? Co se stalo? Udělal jsem 60. Já vím. Šel jsem do hloubky moc rychle. Jak ses dostal na hladinu? Anděl. Cože? Anděl mě zachránil. Ne, to byly halucinace. Nedostatek kyslíku ti vlezl na mozek, nebo tak něco. Správně. Omdlel jsem. Zdálo se mi to. Omdlel jsi? Už nikdy se takhle bez přípravy nepotápěj. Měl jsi velký štěstí.
Zůstaň v klidu. Co tvoje bolesti hlavy? Pořád. Stejný. Proč si tě nenechali v nemocnici na pozorování? Věděli, že tady dostanu lepší péči. Být šampion je pro tebe důležitý. Ale nepřeceňuj se. Ahoj, slyšeli jsme, že jsi měl nehodu. To nebyla nehoda a potřebuje odpočívat. Sophie, to je dobrý. Jak to, že to nebyla nehoda? Nepřipravil jsem se dostatečně na ponor. Udělal jsem chybu. Neudělal. Kde je Ricky? Vile, musíš odpočívat. Zešílel jsi? Mohl se utopit? Já vím, byl to špatný nápad. Špatný? To tvoje hloupý ego. Zase si chtěl soutěžit. Nenutil jsem ho, aby se mnou soutěžil. Hlavně to neskoušej hodit na něj. Neskouším, jasný? Jen jsem chtěl říct, že nechtěl jsem, aby se to takhle zvrtlo. To nikdy nechceš. Kam jdeš? Podívat se na Vila. Ricky, máš pravdu. Podělal jsem to. Ale my dva jsme v pohodě. Teď mě víc zajímá Will a jeho stav. Jak se cítíš? V pohodě. Chtěla jsem ti říct, že tě Zane bude sponzorovat. Co? Dohodla jsem 50% navíc a on souhlasil. Díky. To je to nejmenší. Zachránila jsi mi život. To by udělala každá mořská pana. Nezachránila mě každá, ale ty. Vypadala jsi jako anděl. Nevím, kolik lidí by s tebou souhlasilo. Ale já si to myslím. Jsi v pořádku? Nikdy mi nebylo líp. No, měla bych se nejspíš vrátit do baru. Ne, ještě nechoď. Opravdu musím. Mám moc práce, měla bych jít. Jasně, rozumím. Uvidíme se jindy? Jo, určitě. Odpočiň si. Dobře. Na českém znění spolupracovali Nikola Votočková, Jana Páleníčková, Terezie Taberiová, Jan Maxián, Michal Holán, Libor Terš, Jan Škvor a další. Překlad a dialogy Klára Motičková. Zvuk Oldřich Vajsar. Produkce Alena Kiralová. Režie Alice Hurichová. České znění vyrobila DV Agentura v roce 2010.